dálkové valčí hloubky skračky. Já nedýchám, ale nepalím vás. Tak to je, to máš dvojku. Nemáš dvojku, jo? Kolik to točíš ten? 4. Na kolik to můžeš točit? Tak nevím, do těch 6. Tady doleva pojedeme a tam je další rovinka. Já nechci plavat, ty debile. To je lepší, to je lepší to tady otočit na hoře a jít zpátky. No to jo, no, ty vole. Já vystup Kuba a dej tam plátačku, ty vole, co tady ještě. Tady musíš do levýho pruhu, vole. Jo. No. Tak kde se otočím? Tady je jich dobře. Aha. Tak jste říkali nahoře. Ale, tak tady plátal, vole. To tady, víš, že to vedeš přes ruka. Ta trojka je moc slavá, ale ty krávo. Mám motor, mám pič. Já mám proč jít motore, kůr, ať tě ale tohle auto si vole, tak to bude motore. Ta motorová ze trojka, ty vole, jako elektrický motor, tak když mi za ty zvětičky, ty vole. To je těžký, ty vole, to je právě. Nevím, někdo říkal, že neutrál, že žere víc, jo. Neutrál, že žere víc, jo. No. Takže...